také panem Tomášem Más. A ten šestý, ten měl podobět. Kalifus. Stáčný gol, on musí dát prudké výborky, které postupem času potřebují k tomu, že nabere rychlost, ale to se má stát blíže k zemi. Takže teď to ještě nasává. A pět hvězd svatojanství, které mají symbolizovat zřejmě písmena ze slova takový. Vyčel jsem, ano, podívejte se, ano, nabírá rychlost. Ano, a slétá pod Karlův most, ano. Nádherný jsem podařil jako husarský koncert na Kostýka. Ne, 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 ne